Vaše excelence, otče apoštolský nuncie, otče biskupe, vážení kněží, spolupracovníci, bratři a sestry. Dovolte, abych vás jménem biskupství Ostravsko-Opavského přivítal u této zvláštní příležitosti jmenování biskupa Ostravsko-Opavské diecéze. Jak víte, od naší diecézy, od jejího založení vedl první biskup František Václav Lobkovic. Během posledních let jeho života mu ve vedení diecéze pomáhal biskup Martin David, nejdříve jako generální vikář, pak jako pomocný biskup a nakonec jako apoštolský administrátor. Tento čas, zvláště poslední víc než rok, jsme chápali jako provizorní dobu, ve které jsme se modlili za dobrou volbu diecezního biskupa. A nyní mezi námi stojí zástupce svatého otce, nuncius Jude Thaddeus Okolo, aby veřejně oznámil jméno nového sídelního biskupa Ostravsko-Opavské diecéze. Dříve, než tak učiní, jej však prosím o vedení modlitby Anděl Páně. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Anděl Páně zvěstoval Panně Marii. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnané ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíši. Svatá Maria, Boží, Maria řekla, jsem služebnice Páně. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíši. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodině smrti naší. A slovo se stalo tělem. A přebývalo se s námi. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíši. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodině smrti naší. Oroduj za nás, Svatá Boží Rodičko. Modleme se spolu, spolu. Pane, poznal jsme andělské poselství a přijímáme křest ve Syna. Vlej nám, prosíme, do duše svou milost, ať nás jeho mučení a kříž přiživí ve slávě a vzkříšení skrze Krista našeho. Právě jsme se pomodlili modlitbu Anděl Páně. Boží anděl přináší Boží zprávu. Podobně jako anděl i apoštolský nuncius ohlašuje dobré zprávy. Svatý otec František mě dnes posílá, abych vám zvěstoval radostnou zprávu. Jmenuje totiž jeho excelenci monsignora Martina Davida biskupem Ostravsko-Opavské diecéze. Od této chvíle již není apoštolským administratorem, ale diecézním biskupem. Dobrořečme Pánu. Srdečně blahopřejme. Děkuji, ano.
Vaše excelence, drahý otče nuncie, milí spolubratři v kněžské jáhenské službě, milí kolegové, kolegyně, spolupracovníci, drazí bratři a sestry, vy všichni, kteří se na nás díváte prostřednictvím přímého přenosu televize Noé. Rád bych v této chvíli poděkoval. Poděkoval především svatému otci Františkovi za důvěru, se kterou mi svěřuje ten velký úkol být pastýřem ostravsko-opavské diecéze. Přijímám tento úkol, toto poslání s vědomím všech svých vlastních limitů, omezení, nedokonalostí, ale také s velikou důvěrou v Boží pomoc. Věřím, že mě v tom Bůh nenechá, tak jako v tom nenechal svého jmenovce, mého jmenovce, mladého izraelského pastýře, později krále Davida. Chci vám poděkovat, vaše excelence, pane nuncie, za celý ten proces výběru diecezního biskupa pro Ostravu. Byl to jeden z prvních velkých úkolů, kterého jste se musel zhostit po vašem nástupu do funkce nuncia v České republice. A zároveň bych vám dnes rád ještě zpětně, ale jenom vlastně několik dnů zpětně, poblahopřál ke 40-letému kněžskému jubileu, které jste oslavil v neděli. Velmi rád bych poděkoval také všem, kteří se nejenom v naší diecézi, ale určitě na mnoha jiných místech za volbu diecézního biskupa modlili. Teď si možná mnozí řeknete, tak teď už se modlit nemusíme. A máte pravdu. Za volbu diecézního biskupa už se opravdu modlit nemusíte. Teď svého biskupa, diecézního biskupa máte. Ale prosím vás, modlete se za něho. Modlete se za mě, protože sami dobře víte, že to je a vždycky bude potřeba. A už teď vám chci za vaše modlitby poděkovat. Naše diecéze za těch 27 let své existence, jsme nejmladší diecézí v České republice, ušla, myslím si, hodně velký kus cesty. A za ten kus cesty, který ušla, patří velký dík biskupu Františku Václavu Lobkovicovi a já jsem vděčný za to, že jsem kousek té cesty mohl jít spolu s ním. Oznámení o mém jmenování je dneska nová zpráva. Ale od té nové zprávy se začíná odvíjet spousta praktických náležitostí. Jednou z prvních bude stanovení termínu slavnostního uvedení do úřadu, které proběhne v katedrále, předpokládám, někdy na konci prázdnin. A věřím, že ten přesný termín spolu s pozváním zveřejníme určitě v nejbližších dnech. Ušli jsme, jak už jsem řekl, velký kus cesty. Možná v těch posledních letech už zmíněného provizoria jsme trochu zvolnili nebo i přešlapovali nebo stáli na místě, ale teď je potřeba jít dál. A proto vás chci všechny k té společné cestě pozvat. Chci jít spolu s vámi a věřím a doufám, že vy chcete jít spolu se mnou. Spoléhám na vás.
Spoléhám na vás, kněze a jáhny ve farnostech, na vás, své kolegyně a kolegy, spolupracovníky v úřadu biskupství. Spoléhám na vás všechny, kteří pracujete v našich charitách a školách, ale spoléhám také na vás všechny, kteří nějakým způsobem sloužíte jako dobrovolníci ve farnostech. Kostelníci, varhaníci, zpěváci, ministranti, koordinátoři synodálních skupinek a vy všichni, kteří nějakým způsobem se na tom putování církve svou službou a svou modlitbou podílíte. Spoléhám na vás, na mládež, na rodiny, seniory, řeholníky a řeholnice, na celé společenství diecéze. Bez vás biskup, diecézní biskup, nemá význam. Spoléhám na vás, na všechny, kteří žijete z víry, a spoléhám na to, že chcete putovat dále a radostně nést a šířit to poselství o Kristu, který jde spolu s námi. Tak, jako to dělali ti naši velcí patronové, které si budeme připomínat zítra, svatí Cyril a Metoděj. Ať tedy nás na tom našem společném putování, tak jako je, provází svou mocí, ochranou všemohoucí Bůh. Díky vám. A nyní můžeme dovršit toto naše krátké, společné, velmi intenzivní setkání modlitbou Páně. Otče náš, jen jsi na nebesi, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás ode zlého. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. A poprosím Otce Nuncia, abychom společně udělili požehnání. Pán s vámi, ať vám na přímluvu Matky Boží, Panny Marie, svatého Václava, svaté Hedviky, patronky naší diecéze, žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.